Rád bych teď poprosil o příspěvek pana ředitele Jaroslava Střeštíka, který se ohlédne, bude nás evokovat k tématu začínající učitel, problémy, potřeby, podpora. Tak. Máš slovo? Takže hezké poledne nebo odpoledne už. Já děkuji za slovo. A já bych se tady ujmul své prezentace. Já se budu snažit být jakoby stručný v tom, abych tady nanesl nějaká témata, která by pro vás byla zajímavá. Tady mnoho věcí už zaznělo, takže pokud budeme někde, kde by se to opakovalo, tak už pokročím dál. Já jenom, abyste věděli, jsem tedy ředitelem na malé škole. Malou školu jsem si vybral, protože jsem celý život jako dítě chodil do velké školy, pak jsem dělal zástupce na velké škole. A pak jsem si říkal, že vlastně, kde by to mohlo být daleko intenzivnější, kde bych mohl ovlivnit spoustu věcí, tak jsem vlastně se do konkurzu přihlásil na školu malou, kde jsme si to uspůsobili podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Za ta léta od roku 2008 jsme si tam vlastně udělali a natáhli i lidi a učitele, kteří chtějí na té malé škole být. Je to tam daleko takové prostě i oslovující pro ty lidi. No nicméně dětí přibývá v té naší lokalitě a už nám ta školička nestačí. A zřizovatel tady rozhodl, že se vystaví nová škola, takže s podporou magistrátu se bude stavět škola nová. No a my tedy se přestěhujeme do té školy velké a já se vrátím zase zpátky k těm problémům velkých škol. Takže na jednu stranu z toho nadšení nejsme, na druhou stranu jsou to další výzvy, ale co mě mrzí, že tu školičku budeme se opustit a městská část si z toho chce udělat obecní úřad, což si myslím, že je škoda, protože bychom i pro tuto školičku našli uplatnění už zase v dalších věcech, které nám tam chybí. Takže jenom s takovou nadsázkou, aby si každý začínající učitel uvědomil, do čeho jde, takže vlastně když člověk začíná, má spoustu chuti do všeho, ale ta zkušenost a praxe člověka různě poznamená, takže vlastně v čase může vypadat i takto. Takže vlastně to všechno sebou přináší školství. A já bych tady chtěl vlastně zdůraznit věc. My jsme v takové té první linii, máme tady spoustu věcí a problémů, které bychom chtěli řešit. Máme to tam dnes a denně, stýkáme se tam tedy se žáky a jejich problémy, se žáky, které mají nějaké handicapy nebo nadání, rodiče mají různé ambice, pak tam máme zřizovatele, který má nějaké plány, do toho vstupuje ještě vlastně nějaká strategie ministerstva. No a potom bohužel, bohudík bych neřekl, spíš bohužel, jsme tedy v područí komunální politiky, protože prostě škola je zřízena obcí, řediteli stanovuje odměny zřizovatel a také tam k tomu dochází k různým takovým jakoby věcem, které bychom třeba řešit nemuseli, ale tak je to nastaveno. Ale já se vrátím k tomu, jak to funguje u nás, to znamená, my se snažíme, abychom tedy měli pochopitelně kvalifikované učitele, což se nám do určité míry neustále daří, ale je to čím dál tím složitější. Nevím, jak kde jinde, ale my jsme na rozhraní Prahy a Středočeského kraje. Praha nabízí obrovské množství uplatnění absolventům pedagogických fakult. To znamená, za celou tu dobu, co vlastně jsem ve funkci ředitele, tak vlastně jsem nezaznamenal, že bychom měli někde za plotem frontu uchazečů, kteří by se prali o to, aby mohli učit ve školách. Vždycky to bylo obrovské úsilí najít teda toho člověka, který by učil, aby splňoval to, co my potřebujeme, protože na tu učitelskou profesi jsou kladeny vyšší a vyšší nároky. A pak se dostáváme i do toho vlastně, že absolventi pedagogických fakult, kteří u nás učí, tak vlastně mnoho těch věcí potom ještě dále a dále my jakoby jim dáváme pomocí různých školení a vlastně i těch zavádějících učitelů. A u některých těch věcí já si pořád myslím, že už by ti absolventi měli s tím přijít z té vysoké školy a naopak pro nás by měli v určitých jako věcech být přínosem a přinášet nám nějaké ty nové věci, které by ty fakulty měly už dát, aby nám jakoby usnadnili tu práci. Zatím je to tak, jakoby, že my musíme ještě zasvěcovat do spousty věcí a tak dále. Třeba jak tady zaznělo s tím přetavením RVP do ŠVP, já si myslím, že na vysoké škole by se měli nějakým takovým mechanismem zabývat, aby přišli a věděli, že toto je prostě základní věc, aby měli mít nějaké povědomí o tom, co je tedy v tom RVP a jak by to ŠVP mělo vypadat, protože to je základ toho, co ten učitel vlastně učí. A já bych tady ještě na úvod řekl takovou důležitou věc. Vzpomeňte si na plný začátek, kdy pan Janata se vás tady ptal, jestli chcete
budete souhlasit s tím, že by se pořídil videozáznam. Tak jsme všichni znejistili, jako k čemu to bude, jak to bude, a pak si každý představil vlastně, že někde bude zaznamenán a bude tam tedy jako pracováno s tím jeho záznamem. A úplně ve stejné situaci jsou vlastně všichni začínající učitelé, kteří jdou do té školy. A tam musí najednou předstoupit před ty žáky, mají tam ty rodiče, je tam nějaké vedení a teď vlastně najednou jakoby všechno se stává veřejným. Všechno to, co řeknou, to, co sdělí, se stává veřejným. A navíc takový, já myslím, že velice správný trend je otvírání výuky. To znamená doba, kdy si učitel myslel, že za zavřenými dveřmi ve třídě si bude dělat nějakou výuku a všechny ty jeho jakoby nedokonalosti a poklesky a takové, co se mu nepodaří, tak jakoby zůstane v té třídě. Tak ty doby jsou nenávratně pryč. A je to dobře. Ale ten učitel je připraven, budoucí učitel, na to, že vlastně dneska je všechno velice transparentní. Že vlastně ta jeho práce bude ze všech stran vlastně sledována. Je vlastně důležité, aby on ty výuku měl tak jakoby připravenou a vnitřně ho to nenarušovalo v té jeho jakoby pohodě, že vlastně mu tam může kdokoliv přijít, že by měl otevřít kolegům, že by měl být připravený se podívat do jiné výuky, reflektovat společně s učiteli nějaké další hodiny, brát si z toho nějaké ponaučení. A tohle to všechno by neměl zjistit, až přijde do té školy, Ježišmarja, oni to po mně chtějí. Ale to by mělo být součást té jeho přípravy na té vysoké škole, aby věděl, že toto je přesně to, co obnáší dneska profese učitele. Další věc, která tady je, my vlastně jim dáváme veškerou podporu, kterou můžeme jakoby mu dát, ale potom narážíme na to, že vlastně najednou ten člověk má nějaké jakoby své vnitřní nastavení. My třeba zařizujeme, aby všichni jako učitelé u nás prošli takovou jako typologii, ať už typologii žáků, tak i typologii jakoby těch dospělých, aby se sami našli, kde oni jsou, jestli jsou nějaký vizionáři, nebo prostě jestli, jak jsou nastaveni vnitřně, jestli mají problémy vlastně s nějakou sebeprezentací, nebo naopak, jestli jsou víc zaměřeni na učení, nebo spíš na ty lidi, nebo prostě, aby si v tom udělali jasno. A aby si pak dokázali rozklíčovat i tu třídu. To znamená, jak jsou na tom ty žáci. Jak, proč tohle dítě má problém s tím, že nechce číst na hlas. Naopak tady to dítě pořád tam jako chodí a snaží se všechno říkat, ať prostě třeba ani neví, co by chtěl říct, ale hlásí se jako první a když ho vyvoláte, tak neví. Prostě, aby si našlo ten recept. To znamená, ti absolventi u nás vlastně tímto vším procházejí. A já si zase myslím, že třeba projít si kritickým myšlením, projít si nějakou typologii, to by si všechno už měli přinést jakoby z toho studia a měli by to vědět a měli by to znát, neměli by to dostávat až na té základní škole. Takže narážíme na takové ty limity, vlastně, že pro ně je náročné. My třeba už nemáme třídní schůzky, máme dvakrát do roka žák, učitel, rodič se schází vlastně jakoby v té trojici, nebo je tam třeba jsou tam oba rodiče. A na to si ten učitel musí připravit. Musí vědět, co ty děti tam budou prezentovat. Dítě je tam takovým středobodem. To znamená, ono tam říká, co by mělo vlastně sdělovat. A jsou tam ty rodiče. A hlavně je to časově velice náročné. Třídní schůzky odbudete za hodinu, jsou tam všichni. Když si hlídáte, abyste neřekli žádné nějaké informace o jednotlivcích, tak prostě sdělíte ty informace. My všechny informace máme dostupné, rodič si to může najít, kde chce, tomu nemusíme říkat prostě na třídních schůzkách. Máme žák, učitel, rodič a s tím zabere učitel 14 dnů, 14 odpolední tráví ve škole, kde má rozpis, kde mu tam chodí ty učitelé a chodí tam prostě a po nějakých půl hodinách se mu tam vystřídá celá ta třída. A to sebou přináší další a další věci. To znamená, tady třeba máme takovou, jakoby, co těm studentům, kteří k nám chodí na praxi, jako nejvíc jakoby třeba je trápí nebo mají obavu z toho, když tedy přijdou k nám do školy. Jsou to takové jako papírky, to bylo z takového padletu sejmuté a já jsem to pak tady ještě takhle jako přepsal. A to jsou věci, které jakoby pochopitelně nemohou nikde nacvičit. Jsou to věci, které přináší až ta praxe a my můžeme udělat všechno pro to, aby vlastně oni se tam cítili bezpečí. Mě velice oslovili vlastně tady, jak jsme tady probírali ty všechny věci, co by ten mělo zajistit vedení, co by měl zajistit uvádějící učitel a co by vlastně měl vidět i ten začínající učitel. A k tomu všemu bych já po svých zkušenostech chtěl říct, že je velice důležité plánovat. Dobře si tyhle ty věci naplánovat v období, kdy je relativní klid, to znamená všechno si to připravit, udělat si ty plány, dát si tam nějaký harmonogram, co by dokdy mělo být. Protože jakmile
nastartujeme školní rok a děti přijdou do školy, tak se nastartuje nekonečný koloběh jednotlivých dnů, které vám každý den vygenerují spousty věcí, o kterých ráno nevíte, že je budete řešit, a ten den je přinese. Ať už je to od rodičů, od žáků, různá nemocnosti, pak i stát si vymýšlí další věci. Takže neustále se řeší další věci a vy se musíte držet toho plánu. Abyste prostě věděli, že jste mě naplánoval, tady měla být schůzka s učiteli, pravidelné setkávání máme ve čtvrtek, tady mělo být hotovo toho do tehdy, od tehdy máte mít tematické plány a opravdu to dodržovat a vnést do toho nějaký systém. Protože i ten začínající učitel najednou se cítí zavalen vším možným. A tady bych chtěl zmínit i důležitou věc. Všichni začínající učitelé, my jim říkáme následující věc. Dostanete školní mail, jestli vy rodičům dobrovolně dáte svůj mobil, je to vaše riziko, nemusíte. Škola má telefon, rodiče můžou volat. Máme přes Google Classroom veškeré týdenní plány, veškeré věci mají na stránkách tříd, je to zaheslované, může tam chodit jenom ten, kdo vlastně v té třídě je. Tam zveřejňujte svoje věci a buďte obezřetní. Rodiče zakládají různé facebookové skupiny nebo prostě nějaké další věci. Rozmyslete si, jestli do těch skupin se chcete přihlašovat. Jestli chcete komentovat, co ty rodiče neustále řeší. Protože i na těch mailech často řešíme, co už je vlastně za hranicí. Takže paní učitelka přijde a říká, rodič mi tady pořád píše. Mám tady prostě každý den nějaké reakce na to, co prostě se dělalo, nedělalo, proč se to nedělalo. A to všechno je stojí obrovské úsilí. Takže i to jsou věci, které vlastně s tím musí ten začínající učitel nějak být o té škole informován, co to obnáší, do jaké míry je vůbec povinen, nebo naopak vůbec nemusí se tím zabývat, když ten rodič to přehání. Zveme si rodiče, ty problematické rodiče, a vysvětlujeme jim, že prostě není možné, aby vlastně chtěli neustále potom učiteli nějakou péči, píšou mu tam prostě půlstránkové maily, jak se to dítě cítilo nebo necítilo na to, co ten učitel po něm chtěl nebo nechtěl. Prostě není možné jít do takových detailů. A to všechno vlastně musíme těm učitelům vysvětlit, aby se dokázali takhle jakoby na to povolání připravit. Tady jsem to možná přeskočil. Takže to jsou ještě další vlastně věci, co ty učitelé začínající řeší. A je to opravdu je to náročné. My jsme teď tam měli paní učitelku, která vlastně současně studuje a současně už vlastně se ucházela o místo. Udělali jsme všechno pro to, aby to všechno zvládla, všechno pro to, aby vlastně to nějakým způsobem plynulo. Paní učitelka velice šikovná, všechno bylo dobře nastartováno, ale pak došlo prostě k tomu, že ten souběh studia, ona byla ještě jako na denním studiu, a souběh té práce a souběh všech těch věcí, plus ještě nároční rodiče, vedli k tomu, že ona v té zkušební době těch 3 měsíců to vyhodnotila, že vlastně pokud chce učit, musí mít hotové vzdělání, nezvládá to s tou školou, a tak jsme se prostě jakoby v dobrém rozešli, že teda dodělá si vzdělání a pak jakmile zjistí, že by to u toho zvládala, tak by se vrátila, ale pro nás je to komplikace. Protože přesto, že už tam vlastně byla ještě vlastně před prázdninami na měsíčním souběhu chodila do té třídy, protože jsme věděli, že ta třída bude jako pro ní uvolněná a všechno jsme tam udělali proto, tak stejně potom ta praxe se ukázala natolik náročnou, že prostě to jakoby nezvládla. Takže pochopitelně ideální stav je, když má člověk hotové vzdělání, nastoupí do práce, učí, tak i pro ně je to náročné, natož tedy ještě v době studia. Tím se ale zase vracím k tomu, že prostě učitelé nejsou. A je to složité prostě toho člověka najít. Tady vlastně je taková podpora, co vlastně my mu poskytujeme všechno. Takže vlastně to i tady zaznívalo vlastně v rámci toho harmonogramu, co by ten začínající učitel měl mít všechno připraveno, zajištěno, hodně s ním komunikovat, má se za kým zajít, všechno, ale přesto ta náročnost potom je taková, že to leckdy je velice náročné. Tak, já se tady vrátím k tomu vlastně, že podobný panel tedy s tímto zaměřením byl tady 28. února 19. a z toho pak ještě vyplynuly tady nějaké další věci, co by byl ideální stav, kdyby tedy to nastalo. A potom, až tady bude následovat tedy nějaká ta práce, tak vlastně tyto věci bychom tady mohli nějakým způsobem třeba rozkrýt, jestli už se tedy něco v tom posunulo nebo neposunulo. A takže to by byly asi body tady k tomu, co jsem tady chtěl sdělit. Takže abych dodržel tedy čas, měl jsem těch věcí daleko víc, ale aby jsme tady se teda posunuli, takže to je asi to, co jsem tady chtěl zmínit.
Takže závěrečné shrnutí. Dobře. Tak moc krát děkuju Jaroslavu Střeštíkovi za jeho evokaci. Ano, opravdu tady otevřel výstupy a my se teď dostáváme opravdu ke konkrétním výstupům, které máte na stole. Každá skupina 3 výtisky. To jsou výstupy z toho odborného panelu, který tady byl zazněl, ten jeho termín a stav. A my bychom vás právě nyní poprosili, a teď už pojedeme v tomhle duchu až do konce dnešního setkání, to znamená podívat se na to tou optikou, co se změnilo, co neplatí, co naopak platí, co nového, prostě reagovat, reflektovat jednotlivé výstupy. Tak pojďme na to, máme na to 15 minut, prosím teď o časovou dochvilnost, pokusím se tady možná hodiny nastavit. Tak moc krát děkuji, uplynul nám čas 15 minutek a pojďme teď si říct, co probíhalo, jak jste reagovali na výstupy, které tam byly a všechno to, co běží teď v kolečko. Možná poprosím, že začneme, a teď už neřeknu, protože jsme změnili počty skupin, tak jestli je to Dčko, Ečko, už nevím, ale vaše skupina. Můžu poprosit někoho o zpětnou vazbu? No, vedem to teď odzadu, tak můžete, děkuji. Tak probíhá debata o služební velikosti. Takhle, ano, teď nahoru. Když to vezmu po těch lívečkách, tak jsme moc nepochopili zadání zadat České školní inspekci požadavky na přípravu učitelů, protože si myslíme, že je nepřipravuje. Takže to jsme přeskočili. Pak jsme se věnovali chlívečku zajistit podmínky pro zřizovatele škol směřující k podpoře uvádějících učitelů. A myslíme si, že by bylo lepší asi, aby zřizovatel zajišťoval podmínky pro ty školy, než aby jemu byly zajišťované nějaké podmínky. Pak jsme u chlívečku informovat zřizovatele škol ve sledování trendů ve vzdělávání a jejich podpoře ke zřizovaným školy. Tak jsme si to zkusili přeložit do češtiny a myslíme si, že ty trendy ve vzdělávání by měl sledovat hlavně ředitel a snažit se, aby to bylo implantováno do jeho školy, pokud uzná, že ten trend je vhodný a slibný. Jestli je adaptační fáze začínajícího učitele na škole popsána, metodicky nastavena, nevíme, protože nevidíme do všech škol. A pak jsme se zasekli u vytvoření a standardizování statutu uvádějícího učitele na škole, včetně stanovení jeho kompetencí. A řešili jsme třeba délku praxe, kterou by měl ten uvádějící učitel mít, což si myslíme, že čím delší, tím lepší, minimálně 10 let, ale naráží to na to, že takových pedagogů, jak jsme se dozvěděli, možná není ani tolik, což mě, jo, ale může to v některých regionech takhle být. Pak jsme narazili i na problematiku toho, že dobrý učitel nemusí být zároveň dobrý uvádějící učitel, protože práce s dětmi a se studenty je něco úplně jiného než práce s praktikantem nebo se začínajícím učitelem. A ještě jsme tady řešili k těm kompetencím, jestli třeba ten uvádějící učitel může tomu začínajícímu dávat nějaké konkrétní pokyny, jako třeba zkus ve třídě udělat tohleto, a jestli ten začínající učitel na to jako musí nějak reflektovat, a dál jsme se nedostali. Děkuji moc krát. Předávám slovo další skupině, kdo se toho tady ujme za vás. Děkuji. Tak já budu asi stručnější trochu. My jsme vlastně všechny ty výroky považovali za platné a jediné, co jsme si trošku nevěděli rady, je s zajištěním podmínek pro zřizovatele škol. Tam jsme neuměli vydefinovat, jak by ta podpora mohla vypadat, respektive jsme to asi neočekávali povětšinou od toho zřizovatele. A potom jsme za některé ty výroky považovali za velmi platné, a to je především propojení fakult se školy za účelem formování a potom preferování v přípravě pedagogické řemeslo, to znamená opravdu učit. A pak jsme se tady při úplném závěru shodli na tom, že jediná možná cesta k tomu je ty pedagogy prostě přesně tou formou vést, jakou chceme, aby potom učili už v průběhu toho jejich vlastního vzdělávání. Ale všechny ty výroky nám přišly, že mají platnost. Mnohokrát děkuji. Předávám slovo další skupině a teď je otázka jenom komu. Jo, děkuju.
Já to přečtu po vás, dobře. Tak. No. Dobře, my jsme teda taky všechny výroky považovali za platné. Hodně jsme se tady bavili o roli uvádějícího učitele, která stále není teda legislativně ukotvená. Přijde nám zajímavé, že vlastně už teda teďka se řeší to její ukotvení, přitom nemáme ještě hotový standard té role a co to teda vlastně je. Takže to by bylo určitě dobré udělat. Padaly tady návrhy na snížení možnosti snížení přímé pedagogické činnosti či efektivní rozšíření třeba párové výuky. A ještě jsme se bavili o vlastně tomu, o tom vzdělání pro ty uvádějící učitele, že to také ještě není vlastně nikde úplně rozšířeno a já nevím, jestli chcete doplnit. Tady nevím, říkám něco, co jsme neřešili. Jo, to je dobrý point. A ještě jsme řešili, že řada tady kolegů byla i někdy provázejícími učiteli, nebo fakultními učiteli pro praktikanty, ale nebyli vůbec prakticky v kontaktu s tou fakultou a že nějaká setkání, společná reflexe s fakultou by byla určitě záhodná, protože ty zkušenosti těch provázejících nebo respektive fakultních učitelů teďka nejsou vůbec využívány. Já bych to ještě doplnil, pak jsme tady ještě vlastně dali jako sestavit dlouhodobý koncept řešení problematiky nedostatku kvalifikovaných pedagogů, ten pochopitelně trvá a tady si myslíme, že by i stát by měl k tomu přistoupit jako nějakým razantnějším způsobem, takže tady i padla zmínka o tom, že pokud se rozhodnu tedy, že budu studovat učitelství pro první stupeň, vystuduji učitelství pro první stupeň, tak bych tam aspoň 3 roky měl zůstat, abych vůbec zjistil, jestli na to mám nebo nemám. A pokud tam nebudu, nebo aspoň nenastoupím hned, tak bych nebál nějakého vracení prostě toho školného za to studium, aby prostě šli do nějakého rizika, aby si jenom nemysleli, že teda si vystudují a pak to dělat nebudou. Protože opravdu ty lidé nejsou a je potřeba nějakým způsobem něco prostě pro to udělat. Nevíme co. No a pak tady vlastně, jo, jasně, takže vlastně to jsme tady sdělili, že odborníci. Děkuji, můžeme přemýšlet o kvalitě výuky sankcionovaných učitelů, ale nechme stranu. Kdo z vás? Děkuji, Moniko. Tak my vlastně souhlasíme s tím, že všechny ty body asi jsou zatím nedořešeny a že stále je potřeba je řešit. Takže jednak tedy finanční prostředky pro uvádějící učitele a vůbec to jejich ukotvení v zákoně, tak víme, že je to v běhu, že se to řeší, ale zatím jsme se dál nepohli. Dále stále je potřeba vytvořit nebo připravit nějaký standard uvádějícího učitele, tedy nebo něco, nějaký popis jeho role, jeho kompetencí, co to tedy vlastně je, plus vydefinovat jeho možnosti, jeho přípravy, nějaký ten mentorský výcvik nebo nějaké vzdělávání pro uvádějící učitele. Já už jsem tady teda říkala, že SIPO má vzdělávání pro uvádějící učitele, ale nelze ho zaměnit za mentorský výcvik. Jo? Je to vzdělání tedy jiného charakteru, pojící se k té triádě a fungování adaptačního období. Jinak stále chybí tedy legislativní podmínky pro ty uvádějící, to jsem říkala. Kvalita praxí, tam jsme si netroufli to nějak ohodnotit, ale vím, že kolegové říkají, že v tomto posun tedy nastal, že snad množství praxí se zvyšuje a snad i jejich kvalita, takže dobře tak. A pak jsme se tady tak nějak chvilku debatovali nad smysluplností rozděleného studia na bakalářské a navazující magisterské studium. Zda to je smysluplné, protože polovička z nás tady u stolu byla studentem 5letého magisterského studia a druhá polovička toho rozdělení na BC a magistra. Takže to dáváme s otazníkem, možná by stálo za to se i nad tímto znovu zamyslet. A já jsem tedy ještě říkala, jestli vůbec, taky to tu někde zaznělo během dneška, jestli 5 let studia je přesně to, co potřebujeme, anebo jestli třeba ten 5. rok nějakým způsobem ukrojit a dát ho ve prospěch praxí, s tím, že by ta teorie byla teda zcuknuta do 4 let, ale to si tady jen tak přemýšlím asi moc. Chybí koncept, dlouhodobý koncept řešení nedostatku kvalifikovaných pedagogů, na tom jsme se také shodli. A když dlouhodobý, tak si myslím, že 5 let skoro je málo. Ten výhled by měl být mnohem jako
více do budoucna, prostě třeba na 10 let, i ve vztahu k demografické křivce, kterou prostě víme a vidíme, a pak jsme překvapeni, že ty děti nastupují do těch škol. A pak tady máme určitě podpořit i spolupráci vysokých škol a odborníků z praxe a to, co tady zaznělo, to znamená těch fakultních škol, studentů a vysokých škol, ze kterých přichází. Tak nevím, kolegové, jestli ještě něco mají. Ne. Tak děkujeme moc za výstupy skupiny a jsme, nepovím, na to chcete reagovat? Vám dám mikrofon. Jestli jenom mohu, když už jsem tady, jako doplnit. Tady se hodně hovoří v těch výstupech propojit fakulty, preferovat řemeslo, jak si souhlasím, ale to, co jsem říkal já na začátku, jako v podstatě už polovina kvalifikovaných jako učitelů, který vstupuje na ty základní školy, nejdou cestou učitelských programů. A jestli teda nemá být tady výstup, jak má vypadat jejich příprava. Že mluví se o nějaké DPS a ta novela, která asi dopadne, nyní hovoří i o tom, že ty DPSky budou mimo vysoké školy. A tu přípravu řemesla teda bude moc dělat jako mnohem širší rámec organizací. Nedokážu říct, jestli je to dobře nebo špatně, ale jako směřuje to k tomu. Takže pokud mluvíme tady o preferovat řemeslo, preferovat praxe, tak je důležité nezapomínat na tuto cestu. Tato cesta není to minoritní cesta a stane se podle mě majoritní cestou.